Ludmila vás vítá u dalšího vaření a vaříme si puding. Takže takhle vám tady ukážu, to je karamelový puding bude. Tady máme takhle piškoty namočený ve vaječňáku, posypaný kokosem. Tak. A se nám tady už mlíko vaří, to mi málem vyteklo, než jsem si nařídila mobil. Tak, hned se tam uklidíme, a se mi tady nehromadí špinavý nádobí. Tak, tady máme půl litru mlíka. No a já bych to už takhle mohla míchat, doufám, že se teda neopařím. Takže takhle si vezmeme mobil. Opatrně, Ludmilo, tak. A tady vaříme karamelový puding. Kdo sleduje moje videa a nebo streamy, tak ví, co já s pudinkem dovedu všechno udělat. Tak, abyste věděli, že si ho uvařím dobrý. Tak, takhle si to zamícháme, aby jsme si to nepřipálili, neudělali hroudy. Uvidíme, řekl slepej. A to mám vlastně jako, je stále neděle. Předtím bylo videjko z lepenice, který jsem si uvařila jako jídlo. Tak, ukáž, už se to vaří, já si tam takhle šáhnu prstem. Dobrý to je. Já si ho nedělám moc sladký, abych nekrmila dravou zvěř sladkým. My víme, o čem mluvíme, že přátelé a kamarádi mého kanálu, příznivci, vy víte, co dovedu. Tak, si to vypneme. Necháme to takhle ještě probublat. Takhle se to takhle dá. Au, jau, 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 jau. Takhle vedle. Tak. A vzhledem k tomu, že já mám ráda ten škraloup, který udělá nahoře, já to takhle jenom promíchnu. Takhle si ukážeme teda v té míse, jak mám piškoty namočený vaječňákem, posypaný kokosem. A tady mám takhle ještě připravenou vaničku s tvarohem. A až mi ten puding vychladne, tak počkej, já už to takhle volíznu, ale nevolíznu, ono to bude pálit. Musím si vzít chňapku, protože to by mě ten hrnec opravdu asi... Tak a tadyhle, ono nemyslete si, no, ono to žádná kamera, nic. To je, už teď jsem málem chtěla vám ukázat, jak si to tam nalejvám a málem jsem si to nalila vedle. No, takže takhle... Ono mi to asi zamří mobil. Takže takhle mám uvařený puding, který až vychladne, tak si tadyhle ten tvaroh ještě udělám trošičku na sladko a namatlám si ho na ten puding, ale spíš si to jako potom dám už na talířek. Takže to by bylo z dalšího vaření. Pokud se vám líbí takovýhle, já bych řekla, zábavný vaření, to není jako, že byste podle toho vařili, napište mi do komentářů, jestli mám pokračovat, anebo Ludmilo si fakt švihla a vykašli se na to. Budu se těšit na komentáře. Mějte se krásně a zdraví vás Ludmila. Čau.